Kde to jsem? A co je to za místo? O můj bože! To je Chico! Zbuď se! Co se to děje? Zbudil jsem jí? Bonnie? Kdo ti to udělal? Springtrap. Zabiju ho! Ne, je příliš silný. Potřebujeme přijít s nějakým plánem. Musí být nějaká jiná cesta. Co se to děje? Cítím se špatně a jsem slabá. Zbudí naše ostatní přátelé. Jak? Já nevím. Mám nějakou podivnou sílu. Nemůžu zbudit Chiku. Moje hlava. Moje jméno je Springtrap. A byl jsem uvězněn v tomto strašidelném místě. Potřebuji najít cestu ven. Co jsem to vytvořil? Je jenom duch. Nemyslím si, že mi pomůže. Dveře jsou zavřené. Musím něco vymyslet. Co se stalo? Zlatý Freddy! Vítej. Kde jsme? V tvé hlavě. Tak co tu pak děláš? Jsi mrtvý? Ne, jsem stále naživu. Zachránil jsem svou duši tím, že jsem se schoval v tvé hlavě. Springtrap o tom neví. Springtrap? Kdysi se jmenoval Springbody, ale nyní chce jenom všechno zničit. Můj bratr už dále neexistuje. Bratr? Ano, byli jsme postaveni ve stejné továrně, ze stejných součástek. A vždycky jsme všechno dělali spolu, jako bratři. Kašli na to. Jistě víš, že můžeš zbudit své přátele. Ano, ale nemohl se zbudit všechny. Springtrap byl rychlejší. Nad některými z nich už vzal kontrolu. A jsou fantomové. Nyní jsou jenom nemyslící duchové. A poslouchají Springtrapa. Musíš jim připomenout, kdo jsou. Protože mají amnézii. Ale jak? Když si dotkneš fantomovy hlavy, budeš mu moci vniknout do vzpomínek. Pak budeš muset najít fantoma a dát mu dárek. Pak znovu získat své vzpomínky a bude na tvé straně. Ale pamatuj, každý z vás může vniknout do vzpomínek jenom jednoho fantoma. Nesmíš dovolit Springtrapovi uniknout, protože pak to zabije fantomy. Musíš odstrašit Springtrapa v hlídačově kanceláři. Až budete všichni spolu, vrátím se a budu bojovat proti Springtrapovi. Naposledy. Mám poslední otázku. To je Chica. Springtrap ji skoro celou zničil a nyní je hodně slabá. Umírá. Cože? Musíš pro ní rychle najít nový kostým, jinak nepřežije a bude zítra mrtvá. Kde můžu najít další kostým? Myslím, že staré kostýmy tady musí být někde schovány. Stejně jako ty rekvizity, které jsou tady po budově. Musíš rychle jednat. Bonnie, je všechno v pořádku? Ano. Co se to stalo s tou Chicou? Umírá. Zachráníme ji, pokud jí najdeme nový kostým. To je Bonnie a Gigi. Mám pro vás práci. Musíš poslouchat a následovat každý hlas dítěte, který uslyšíš.
Tady už není žádný další kostým pro Tojčíku, jenom naše. A už jsou 4 ráno. Dochází nám čas. Našel jsem jednu skrytou místnost. Musíme jít s Springtrapovými chodbama. Musíme odvést Springtrapovu pozornost, pokud bude blízko. Jdeme. Stále jsou naživu. Nebude tomu tak dlouho. Teď! OK. Ten zvuk. Musíme následovat. Dokázali jsme to. Našli jsme to. Olede, máš špatnou zprávu. Co se stalo? Tohle to není její kostým. Je to jenom prototyp novější verze, která byla vymyšlena v minulé pizzerii, ale byl zrušen a tak ho zákazníci hodili do koše. Zdá se, že ne všichni našli svou cestu do odpadu. Jeden kostým byl zachráněn. Tak co teď? Máme možnosti risknout to a pokračovat hledání jejího kostýmu. A nebo použít tenhle prototyp a zachránit ji bez risku. Použijeme tenhle kostým. Dáme ji zase dohromady. Počkejte tady. Hotovo. Jak se cítíš? Divně. Podívej se, jak vypadáš. Co? Tohle není můj kostým. Tvůj starý kostým už tady není. Tohle je jenom prototyp. Je mi to líto, ale musíš přijmout svůj nový vzhled. Tenhle kostým ti zachránil život. Nemůže to být vráceno. Ahoj všichni. Tojčíko! Jsem tak rád, že jsi naživu. Myslel jsem, že vypadáš hezky. Děkuju, ale nelíbí se mi, jak vypadám. Budeš si na to muset zvyknout. Doufám, že dostanu svůj starý kostým zpátky.